Já vás zdravím. Vidíte mě, slyšíte mě? Tak, když tak mi sem jenom hoďte nějakýho smajlíka, abych věděla, jestli se vidíme, jestli se slyšíme. Už mi to tu naskakuje, ale furt nevím, jestli mě vidíte, slyšíte dobře všichni. Jo, asi jo. Super, tak jo. Tak ještě chvilku počkáme, jenom než mi to tady všecko naběhne. A já vám řeknu mezi tím, co vás čeká. To první cvičení, který jsem si pro vás připravila, tak bude jenom na jemný protažení krku, ramen, zad, hrudníku a bude to úplně jednoduše provázaný, ty cviky budou na sebe navazovat a to cvičení bude takových 15-20 minut. Ať to není zbytečně dlouhý a abyste si to pak mohli třeba i reprodukovat doma a občas si to zacvičit. Tak jo. Cvičte jemně, pravidelně si u všeho dýchejte, nic necvičte přes nějakou velkou sílu nebo velký tah a kdyby něco, tak pište a já to uvidím. Kdybyste mě špatně viděli, špatně slyšeli, tak to dáme nějak dohromady. Tak jo. Tak se pojďte posadit na podložku. Doufám, že mě pořád dobře všichni vidíte, slyšíte. Tak a u toho sezení se zkuste usadit hezky na sedací kosti. Vytáhněte se za hlavou směrem ke stropu a zkuste si jenom na chviličku zavřít oči a chvilinku to prodýchat. Uvolněte si hrudník, uvolněte si ramena, pořád se lehce vytahujte za temenem hlavy jemně směrem ke stropu a za sedacíma kostma směrem dolů do podložky. A úplně si jenom sklidněte dech a postupně ho z hrudníku nasměřujte směrem dolů do břicha. Ještě to párkrát prodýchněte. Pomalečku si otevřete oči a pojďte si jemně rozhýbat hlavu. Jde dolů a nahoru. Jenom si úplně jemně rozkývejte hlavu a pořád si u toho zkuste udržet vytaženou páteř a odtlačujte se od sedacích kostí. Zkuste se nehrbit mezi lopatkama a pracujte teď jenom jemně s hlavou, ne až s hrudníkem, ne až s bedrama. Tak, zastavte si a pojďte si hlavu jenom jemně rozhýbat doprava doleva. Pravidelně u toho dýchejte. A jděte jenom tam, kam vás to pustí. Žádnou velkou silou. Nebuďte u toho v křeči. Se jemně vytahujte pořád za páteří nahoru. Nastavte si a pojďte jenom rozkroužit hlavu. Udělejte si pár kroužků doprava. Zastavte. A pár kroužků doleva. Zastavte na prostředku, srovnejte se dopředu. Nechte si ruce položený na kolenou a pojďte si jenom párkrát jemně zvednout ramena nahoru směrem k uším a dolů. Ještě nahoru a dolů. Ještě jednou nahoru a dolů. Uvolněte ramena a pojďte si udělat pár kroužků do zádu. Tak a změňte směr a pojďte pár kroužků dopředu. Tak, zastavte si a pojďte střídavě jedno rameno do zádu, druhý rameno do zádu a
Ať si už trošku k tomu přidáte i pohyb v hrudníku a rozhýbete se. A na druhou stranu dopředu, jedno rameno, druhý rameno. Tak a zastavte ještě jednou ramena nahoru a uvolněte. Nechte si ruce na kolenou a pojďte si jemně rozhýbat hrudník. Já si k vám sednu ze strany, jenom abyste to líp viděli. A jdete dozadu. Chcete se vyhrbit, pořád se držíte za kolena. Nadechnete se a s výdechem pojďte hrudník zatlačit dopředu, trošičku víc zabrat o ty kolena a kouknout se směrem nahoru. A znova dozadu, vyhrbte se mezi lopatky, hlavu si uvolněte dolů, chytněte se za kolena a hrudník tlačte dopředu a nahoru pohled. Ještě jednou dozadu, uvolněte hlavu, uvolněte ramena a dopředu, pohled dopředu. A zpátky. Tak vám vrátím zpátky čelem. Vrhneme se jenom na protažení krku. Nechte si jednu ruku na stehni, levou ruku si dejte do strany, nadechněte a s výdechem uvolněte hlavu do strany. Teďka ta ruka, co je položená na podložce, tak si s ní pojďte odcupitat trošičku jakoby do dálky, abyste natáhli ruku, vytáhli se trošku z ramenem do dálky a hlavu ukloňte od ramene na stranu. Abyste cítili hezký protažení krku na straně a zase si pojďte společně sklidnit dech a nadechnout se a vydechnout se do břicha. Nádech a s výdechem sklopte hlavu dolů a koukněte se směrem dolů na koleno. Tak, vrátíte zpátky a to stejný na druhou stranu. Odložíte si ruku do strany, za prstama ucupitáte do strany a uvolníte hlavu směrem k rameni. Rameno je hezky stáhlý dolů, nezvedá se vám takhle nahoru směrem k uchu. A zase si to jenom lehce prodýchněte. Nadechujte, vydechujte, sklidněte dech. Zkuste si ten dech stáhnout z hrudníku dolů. A spíš se soustřeďte na to, abyste jemně dýchali směrem do spodní části hrudníku nebo do břicha. Nadechněte a s výdechem sklopte hlavu dolů. Podívejte se zase na protilehlý koleno. Několikrát, párkrát prodechněte. A pomalinku stejnou cestou si vrajte zpátky. Tak, pojďte si teďka spojit ruce před hrudníkem. Nadechněte a s výdechem se vyhrbte mezi lopatky. Uvolněte ramena, uvolněte hlavu. Se přetočím, abyste mě viděli z boku. Zpátky vrátíte ruce před hrudník, nadechnete se, necháte si je pořád propletený. Vytáhnete se nahoru. A mírný záklon v hrudníku. Jdete zpátky vrátit před hrudník, nádech. A s výdechem do zádu vyhrbte se mezi lopatky, uvolněte si hlavu. Seďte pořád na sedacích kostech. Zpátky nádech. A výdech nahoru vytáhneme. Do záklonu. Koukněte se nahoru mezi ruce. Zpátky, ještě jednou naposledy nádech. A s výdechem do zádu. Plně si uvolněte. Tak, zpátky. A naposledy nahoru. Záklon mírnej. A povolte zpátky, položte na kolena a jenom se uvolněte. Tak,
Odložíte si levou ruku do strany, někam vedle kyčle. A pravou ruku vytáhnete vzhůru, necháte rameno zasazený směrem dolů a půjdete pomalinku do úklonu. Teďka, co je důležité, obě sedací kosti zůstávají na podložce a otočíte hlavu směrem vzhůru na vaše předloktí. A teď tam zkuste vydržet a pokud chcete jít trošičku níž, odsunete si vaši levou ruku trošičku vedle těla a pomalinku se snažíte snižovat až skoro na předloktí. Pokud to nepůjde, zůstanete vejš, ale vytahujte se za rukou, ruka je hezky natažená, otáčíte hlavu na předloktí a nejdůležitější je, aby obě sedací kosti zůstaly na podložce. A vrátíme zpátky. Tak, budeme to stejně na druhou stranu. Vytáhnete se a jdete do úklonu. Posadujte mě, dobře vidíte? Jdete do úklonu, kouknete se na předloktí, nádech a výdech a pokud to jde, tak jdete malinko níž. Koukáte nahoru, směrem na vaše předloktí, vytahujete se pořád za hlavou směrem do dálky, sedíte na obou sedacích kostech a vrátíte se zpátky. Půjdeme ještě dvakrát na každou stranu. Vytáhnout a úklon. Dýchejte si pravidelně. Dívejte se nahoru směrem na předloktí. A pomaličku vrátíte zpátky. Tak, ještě jednou vytáhnout, otočit. A chcete se protáhnout hezky do strany, podívat se nahoru na předloktí. A už byste měli cítit, jak vás to hezky pouští směrem dolů na předloktí druhé ruky. Ale pořád si hlídejte, že obě sedací kosti jsou položené na podložce. Hezky pravidelně dýcháte. A pomalinku vrátíte zpátky, ještě jednou na každou stranu. Vytáhnout. Hezky si tím protáhněte celý trup od pánve přes žebra. Vrátíte zpátky. A naposledy srovnejte se na sedacích kostech, vytahujte se vzhůru, natažená ruka, rameno a lopatka je zasazená směrem dolů. Otáčíte se nahoru, koukáte na předloktí a pojďte zpátky. Tak, dobrý. My se trošku zahřáli. Tak, vy zůstaňte jak jste, já se k vám jenom otočím bokem. A teďka se zkuste pomaličku přes ten skřížnej set přejít do pozice na 4. Tak. Já ještě než jenom začneme, já se zkouknu, jestli tady není nějaká technická závada, ale vypadá to, že to je fajn. Že mě všichni vidíte, slyšíte. Tak, nechte si ruce pod ramenama, dejte si kolena pod kyčle. Zkuste si nárty rovnoměrně rozložit na podložku. Nedávejte si určitě prsty vzadu pod sebe, ale zkuste hezky ty nárty protáhnout. Dlaně si roztáhněte prsty a zkuste rozložit celou váhu na celou plochu dlaně. Nemáte prsty v hrabičkách, ale jsou hezky roztažený. Teďka si pojďte párkrát jenom pustit mezi lopatkama, úplně se vyhrbit dolů. A teď se odtlačíte od dlaní a srovnáte se směrem nahoru, abyste byli hezky vytažený a mezi lopatkama neměli žádnou prohlubeň. Pojďte ještě párkrát, ale jenom pomalinku. Tak, tohle nám jde všem. A teď se pojďte hezky srovnat a vytáhnout nahoru. Ještě pojďte jednou dolů, uvolnit a teď z toho vyhrbení se vytáhněte nahoru a už se tady zůstaňte.
vytáhněte se za hlavu. Za temenem hlavy se chcete vytáhnout do dálky, za kostrčí se chcete vytáhnout do dálky. A jenom si v té pozici chviličku vydržte a prodýchněte si. A pojďte pomalinku jenom přinášet váhu dopředu na vaše ruce. A teďka pomalu se odtlačujete od dlaní a přinášíte váhu do zádu. Ještě pojďte párkrát dopředu a do zádu. Pořád tam snažte se udržet vytažení a rovnou páteř. Páteř je v ose, je jako rovná přímka. Když se představíte, že by někdo vzal skleněnou desku a položil vám ji na záda, tak se vám bude opírat o temeno hlavy, mezi lopatkama a na kříži. Ještě pojďte párkrát rozhoupat, zastavte si na prostředku a pomalinku budeme teďka couvat do zádu a budete záda vyhrbovat mezi lopatky. Pořád buďte opřený o nárty a zatlačíte do nártu a vrátíte se zpátky do roviny. Pravidelně dýchejte, pojďte nádech a do zádu výdech. Protáhněte se mezi lopatky, pánev zakulatíte pod sebe a zpátky vrátíte nádech a s výdechem do zádu. Protáhnout, uvolněte hlavu mezi lopatky, pánev klopíte pod sebe. Ještě pojďte dvakrát nádech a s výdechem do zádu přinášíte váhu víc na holeně a na nárty a vrátíte se zpátky. Ještě jednou do zádu naposledy. Vyvěšte hlavu, uvolněte ramena a vraťte se zpátky. Teďka si ruce dejte dopředu na podložku a pomalinku si jenom dosedněte na paty. Klidně si můžete, je to pohodlnější, dát kolena lehce od sebe, ale ruce nechte natažený a hlavu si položte až na čelo. A jenom si to párkrát prodechněte. Nechte si tam ty ruce. Položte hlavu dolů. A nemusíte vůbec dosedat až na paty, ale sedací kosti trčí směrem do zádu a ke strupu. Ještě chviličku odpočněte. Zatlačte teďka do nártu a pojďte se pomalinku zvednout zpátky. Dlaně si dáte zase pod ramena, kolena si dáte blíž, jestli jste si je předtím dali trošičku dál od sebe. A budeme poslední cvik, který bude na rotaci v hrudníku. Tak první co? Tak si dobře rozložte váhu na kolena, na nárty a na vaši pravou ruku. A levou ruku pojďte jenom pomalinku vytáhnout do strany. A vrátíte zpátky. Se otočím k vám. Tak a bude to vypadat asi takhle. Jenom upažíte ruku do strany a pak si vrátíte zpátky. Pojďte ještě jednou na druhou stranu, upažit ruku do strany a vrátit zpátky. Ještě jednou si vystřídejte, upažte si ruku do strany a jenom ruka. A teď, jak máte tu ruku ve vzduchu, tak si pohlídejte, že se váha vašeho těla nepřinesla jenom na jedno koleno a pojďte přenést na obě kolena stejně. Vrátíte zpátky a na druhou a vrátíte zpátky. Tak, teďka půjdeme levou rukou do strany, jste opření o pravou dlaň a o obě kolena a pomalinku se vytočíte, vyrotujete se nahoru, podíváte se za vaší rukou, hezky to prodechnete a pomalinku vracíte zpátky. Zůstaňte na té stejné straně, půjdeme ještě 3krát. Pojďte nahoru, kolena, váha na obou dvou kolenou stejně, odtlačujete se od vaší pravé ruky a vrátíte zpátky. Pojďte ještě 2krát. Výdrž nahoře. Chcete se hezky vytáhnout ruce, dát do přímky, otočit hlavu. Vrátíte zpátky. A pojďte naposledy.
vrátíte zpátky. Tak já se otočím, protože tam mám místo u zdi a uděláme to stejně na druhou stranu. Jste opřený o levou dlaň, o obě kolena, váha na obou kolenou je hezky rozložená a pojďte si jenom ruku vytáhnout do strany, to už jsme předtím natrénovali a pomalinku se vytáhněte vzhůru ke stropu. Odtlačujete se od té spodní ruky, koukáte na vaší dlaň a vrátíte se zpátky. Nádech a s výdechem nechte váhu zase na obou vašich kolenou. Vytáhněte se nahoru ke stropu, podívejte se za vaší rukou a vrátíte zpátky. Tak pojďte ještě dvakrát. Vytáhnout, podívat, srovnáte hezky ramena od sebe, vytahujte se za hlavou a zpátky. A naposledy vytáhněte, koukněte, hezky prodýchejte, nepřinášejte si váhu na jenom jedno vaše koleno, ale na obě. Tak a vraťte se zpátky. Pojďte si odložit ruce dopředu, dosedněte na paty, ruce nechte natažený před sebou a položte si hlavu na podložku. Prodechněte si a uvolněte. Tak, pomalinku si můžete zvednout a jenom se pojďte přetočit na leh na záda, na lehu na záda. Úplně se jemně natáhněte. Nevím, jestli mě teď ještě vidíte nebo ne. Akorát já jsem celá takhle natažená, nevyjdu. Tak. Odložte si ruce na zem. Uvolněte prsty a jenom to párkrát prodýchejte. Nechte si zavřený oči. Úplně se uvolněte, sklidněte dech. A potom, až se pomalinku budete zvedat, tak se přetočte přes bok a sedněte si pomalinku přes bok, abyste se zase nepřetížili i krční svaly a to, co jsme teďka uvolňovali a protahovali. Tak jo, já vám děkuju. A máme to dneska za sebou. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě budeme zítra cvičit zas. Čas vám upřesním. A kdybyste měli zájem o nějaký cviky, které by se vám líbily, nebo jestli potřebujete protáhnout nějakou speciální partii těla, tak se můžeme i domluvit a já vám něco vymyslím. Tak jo, mějte hezký den a doufám, že jste se hezky zacvičili. Čauky.